fungování centrálních bank je asi tak stejně rozumné a pravděpodobně, že se trefíte, je asi tak stejná, jako když předpovídáte počasí. Ne, jde o trhy. Lukáši? No tak myslím si, že se přesně ptáš na to počasí, protože pro seriózního investora si je tohle ta otázka asi úplně není na stole, protože ten se přece neorientuje a nerozhoduje v krátkodobém horizontu, ale jde mu o ten středně a dlouhodobý horizont. Když už to teda takhle stojí a leží, tak určitě, když to shrneme, kde se aktuálně nacházíme, tak máme tady rekordně nízké úrokové sazby, které se nám stále zdají, že už nižší být nemůžou, ale oni nám stále ukazují, že můžou a dokonce můžou jít i do záporných hodnot, jak nám před dvěma týdny ukázala Evropská centrální banka. Takže z tohoto důvodu určitě na rozdíl možná od tržního konsenzu my jsme negativní na fixní úročená aktiva, na dluhopisy zejména těch bezpečných zemí. Byť už tuhletu myšlenku máme asi 3/4 roku a trochu to jde proti nám, tak si myslíme, že stále ten potenciál poklesu úrokových sazeb je mnohem nižší než jejich růstu, takže asi doporučujeme v případě těch fixně úročených portfolií snižovat duraci, snižovat jejich průměrný výnos do splatnosti a sázet případně na nějaké jako kredity, to znamená ne úplně státní obligace, ale nějaký prostě rizikovější korporátní dluhopisy. Takže to je fixed income. Co se akcí týká, tak samozřejmě důvěřovat akciovému trhu už je v tom dnešním prostředí je o trochu komplikovanější, než tomu bylo před dvěma lety. Na druhou stranu, když se podíváme na tržní valuace, tak jsou někde na nějakých jako historických průměrech. Jo? A tady si myslím, že zase prostě minimálně z toho střednědobého pohledu bude převažovat ten likviditní efekt, kdy stručně řečeno lidi neví, co s penězma. A ani ti portfolio manažeři už dlouho nevydržejí si ukládat peníze za nula a generovat nízké výnosy a ve větší míře budou se překlápět do rizikovějších aktiv. Takže když to shrnu, mínus na dluhopisy, nula až lehké plus na akcie.